Takže dnes je tvůj velký den. Už víš, co bys chtěla? Chci kočku. V našem domě být nesmí. Ten dům ti patří. První kousek pro oslavenkyni. A nech i pro tátu. Dej ho do mrazáku vedle toho loňskýho. Co? Tom Brand byl špičkový podnikatel. Věž Firebrandu je nejvyšší budovou v Severní Americe. Ale selhal v tom nejpodstatnějším. Ahoj, Tome. Ano, já vím. Jedu pozdě. Musíš sem přijet a přivést výjimečný dárek. Haló? Jenže jistý tajemný muž. Neznám vás. Jsem Tom Brand, patří mi Firebrand. Ano. Noviny dávám jako podestýlku, tak vaši tvář vidím dost často. Brzy všechno změní. Můžu si vybrat kočku a zase jít? Líbíte se jí. Drobné si nechte. Tak, kočky. Prosím. Jdeme na to. Tak, jak se vám tam líbí? Tak, moment. Já jsem kocour. Od režiséra filmu Muži v černém. Jak se mi to stalo? Nevěnoval jste se své rodině. Kdy se táta vrátí domů? Jakmile dodělá práci. Máte týden, abyste se s nimi zblížil, jinak budete trčet v těle kocoura. Po zbytek života. Ale já kočky nesnáším. Proto je to dokonalé. Bioskop uvádí. Pan Chlupáč? Kuk? Jako vážně. Má 9 životů? Na co, bedinku? Ale jedinou šanci... Nestačí říct, že někoho máte rád. Dokažte to. Ty jsi ten nejlepší dáreček. Utop mě. Všechno napravit. Jako kdyby se na mě očima kocoura díval táta. Měl jsem být lepší táta. Dělají kočkám rentgen? Kočičí sken? Úsměv pro Instagram. Počkej, ne. Tak toho. No tak. Trefa. Já kocour. Ta kočka je vážně divná. Zmůž se a ukažím. Jsem člověk. V kinech od 6. října 2016.